Fronta je 541. Obrovské Pek 540, Honza Nečas, Eliup. Neče tady při prvním ranu neměl úplně čestý landing, který bude z toho dopadu. Je to tak číslem 16 postavení kupy, Dylan Stilla, Hotfix Atomic TNG, Blue Tomato, Osterin. DJ Robo, come on! Je to tak. I'm talking to you, man! Spokojený. Jo, druhý pokus. Semifinále, Quicksilver Soundgymu. Po semifinále bude pauza před finálovým bojem. Proběhne úprava skoku, součet bodů. A vyhlásíme. Uhuhu! Neči, strašný bodů. Český snowboardista Honza Nečas. Honzo, co se vám v semifinále povedlo nejvíc v té jízdě? Tak mi se ve jízdě povedlo úplně všechno, co jsem chtěl. Dobře jsem zajel rampu, kde jsem dával 5-5 LU provně. Pak rail, to je záchrana, tady záležitost. Hlavně to odjet, to je podstatný, takže jsem dával jenom grind do switch, což je druhá noha, než na kterou jezdím. A na skoku jsem dával switch 9. Což je 2,5x kolem svý osy a taky se mi to povedlo, takže jsem spokojený. Ve finále bude určitě těžší konkurence, než byla teď. Jaké překvapení máte přichystáno pro finále? No tak to si nechám pro sebe, to ještě uvidíte. Ne, teď jsem projížděl trať a je to teď celý ve stínu, takže bude to trochu hra s rychlostí. Uvidíme, chci zopakovat tu jízdu jako v kvalifikaci a pak tam přidám frontside 1000, což kdyby se povedlo, tak by to bylo hodně dobrý a mohl bych se dostat třeba i na bednu. Super, ať se to podaří. Jo, děkuju moc. Díky. Jak jsou na tom GG? Tady tohle ho potom všichni podpoříme, až pojede na air. Rozjeme na cíl. Yeah!
to povedlo! Rendelek je vící šťastný! Jo, R, to úplně naprosto čistý! Já tady mám Bulhá. Vrátě, kolik zároveň, který to jsou? Je,